Bylo nebylo. Na konci strašné války mezi draky se do chudé rodiny krasopisce narodil malý Honzík. Vždy chtěl být kovářem, ale osud ho zavál trochu jinou. Malý chlapec dospíval ve velkého Honzu, učil se práci se železem a hodně cvičil. Odměnou za účast na celokrálském cvičení bylo setkání se střeleckou jednotkou. A zde začala jeho dlouhá cesta za slávou. Přihrčela motorka a přijeli a řekli, hele Honzíku čověče, my jsme se rozhodli, že tě odměníme. Vemeš si plavky a ručník, tehdy a tehdy budeš v Budějovicích vlakem, odsaď už vás odvezou na Lipno, je tam velký tábor, jo? A ty to máš za odměnu, ty máš 14 dní koupání, abys věděl. No já jsem tam přijel, k mému velkému údivu se tam konalo soustředění nejlepších krajských juniorů Jihočeského kraje. Ve sportovní střelbě ale, že jo. No. Já měl ručník a plavky. Střelci si nakonec Honzíka mezi sebou nechali a jemu se střílení zalíbilo tak, že brzy snil o tom dostat se ke královské střelecké jednotce. Jenže ouha. Po přijímači jsme šli tam naše pětice vybraných sportovců na Duklu, já z nich suverénně nejlepší výkonnostně, tak ty čtyři vzali, no a mě řekli, soudru Kůrko, víš, nesmí se zlobit, ale jako ty se svými 5 dioptriemi nemáš uplatnění ve vrcholovém sportu. Honzík se však nevzdal. Nacvičoval střelbu dále a nakonec vyhrál královský přebor. Vyústilo to v to, že 1. ledna 1963 jsem opět se vrátil do Dukly Praha v Kobylisích, kde jsme měli v té době sídlo. Byl jsem štěstím celý bez sebe, že jsem skutečně dostal dukláckou bundu, kabát, malorážku, patrony a opravdu jsem se tvrdě vrhnul na ten trénink. Po dalších 2 letech, když se mladý voják procházel kolem řeky, zahlédl nádhernou dívku skákající do jezu a hned se do ní zamiloval. A do roka už si je bral za ženu. Jo, manželku jsem poznal kousíček od střelnice a bylo mi těch 21 let. Stačil nám rok, jsme spolu chodili a po roce jsme se brali. Po mnoha cvičeních a úspěšných střeleckých soutěží, kde se stále zlepšoval, se Honzík připravoval na turnaj nejlepších rytířů celého světa. Jenže v té době se nad rozvíjející království přihnal strašlivý rudý drak. Ten 68. prakticky. Přijeli nám Sověti ukázat, a ne nám, ale těm západním mocnostem, jak byla stanovena v postupimi demarkační čára, jako odkaď kdo kam smí. Lidé v království byli nešťastní a rozlobení, jak snadno si jejich zemidrak podmanil. A tak alespoň doufali, že jejich rytíři ukáží svou chrabrost na turnaji v daleké zemi. Cesta k vítězství byla napínavá. Tam ještě nebyla elektronika, že jo? Takže každá rána, když vyjela nahoru, tak měla svoji signalizaci. A i když já jsem měl 58 desítek, tak on mi jich tam namaloval jenom 53, takže výkon byl 593 bodů, ale ten neoficiální. Trvalo to hodinu a půl, než se to spočítalo a překontrolovalo. Že jo? Obrovské očekávání, protože se čekalo na každou medaili jako na obrovské smilování. Honzík nakonec vítězil a nebyl sám. Také další rytíři z království ukázali aspoň takto rudému drakovi chrabrého ducha. A jak Honzík vnímal protest členky družiny Věry Čáslavské? Protestovala pouze tím postojem nastupních vítězů. Že? To jsem plně chápal, v té době jsme všichni byli opravdu zajedno. Že jo? No. A fakt je to, že když to potom člověk hodnotí zpětně, ty její soupeřky, ty za to totiž vůbec nemohli, že jo? Stal se kapitánem v královské gardě a měl velkou možnost ovlivňovat další mladé snílky. Po 4 letech se chtěl znova zúčastnit turnaje, ale dopadlo to jinak. Žena mi vždycky vyčítá, že jsem nemusel všecko tak komentovat, jak jsem komentoval, že jsem mohl být třeba jako dál, že jsem mohl se zúčastnit další olympiády, dalšího mistrovství světa, kde jsem si dovolil říct jednomu vysoce postavenému funkcionáři z UV, že, jo, že teda mluví do sportu, kde neví ani z které strany se nabíjí malorážka. No a tahle věta, protože jsem byl trošičku asi prostořekej, stačila k tomu, že jsem skončil jako 5. náhradník
a vím, že prostě základem všeho je říkat pravdu. Nehrát si na něco, co nejsem, a nepolevit. Dnes, když je již drak poražen, Jan organizuje mezinárodní soutěže, vychovává mladé střelce a je patriotem svého království. A co by Jan vzkázal dalším generacím? Aby si vážili toho, že žijou v České republice. Je to nejkrásnější země, jakou jsem kdy zažil.